Dívám se, dívám a ty spíš, marně se leskne malý kříž, stoupá a klesá tvoje hruď. A já si říkám, Bůh jen soď, Bůh jen soď. Zdali až jednou blízkne se a vítr liják přinese, vezmeš mě k teplu pod svůj pláž, jestli to pro mě uděláš. Když budu sedět nehnutě a zase znovu zklamu tě svým dojmem, že jsem na poušti a že mě síly opouští. A zeptáš se, kam jsem oči dal, tvá šťastná hvězda svítí dál, i za ní já tu držím stráž. Tak se ptám, jestli to uděláš. Tak se ptám, jestli to uděláš. Pro mě uděláš. Těžce zadlužím, i ten kříž prodáš, co já vím. Když mě mé masky unaví, stáhneš mě k sobě do trávy, do trávy. A klidně řekneš hroznou lež, na svoje léta hezky seš, před sebou ještě všechno máš. Jestli to pro mě uděláš. Co když mě zapřou přátelé a budu sejchem na čele, podroben strašné žalobě, skážeš mi, stojím při tobě, jen při tobě. A jediná vždycky budu stát, i když ti celý svět dám, věřím ti všecko, braň se snaž. Jen se ptám, za to uděláš. Jen se ptám, jestli to uděláš. Pro mě uděláš. Klesá tvoje hruď tak spolehlivě jako rtuť na teploměr našich dní. Ráno svět zuby vycení, vycení. A mně se mnohé nezdaří, ale tvé prsty po tváři mi zvolna přejdou. Já vím, že to pro mě uděláš, všechno uděláš. Čau. Co na to říkáte, že bych takhle nahrával všechny písničky, vysral bych se úplně na hudební podklad a já bych zpíval. By bylo fajn, mohl bych se víc soustředit na zpěv. To se samozřejmě nestane. Já totiž nechci tuhle tu písničku kazit kytarou a hrozně se mi líbí tenhle ten cover, který jsem našel na YouTube. A zahrál to tam prostě úctihodně tady Ondřej,
Milota, myslím. Je to, jo, Ondřej Milota, já to špatně vidím. Nějaký Ondřej Milota to nahrál fakt naprosto precizně na piano. Já jsem využil tady ty jeho coverový verze na piano, bez podkladu s tím, že on to hraje opravdu od začátku do konce, přesně jak to tam je. A takhle jsem si do toho zaspíval a původně jsem si to teda nahrál jenom jako pro sebe, ale nakonec vlastně, když na tím tak přemýšlím, je to docela dobrý. Takže bych se o tom podělil i s váma. Co? Už jste to viděli, tak teď už mě můžete jenom napsat do komentářů. Vaše názory a námitky, připomínky tady k tomuhle. Samozřejmě to bude jedno jediný, asi si myslím, jako video svýho druhu, kdy jsem čistě jenom zpíval. Takže vlastně vás nevošidím o nic jinýho. V pohodě. Tak se mějte zatím pěkně, uvidíme se zase u dalšího videa. Snad již brzy. Čau.